opět nám velice uškodil brzo vstřelený gól, což je nemoc snad všech týmů na světě, ve všech sportech. Takže to byl takový důvod toho, že ta první třetina od nás nebyla vůbec dobrá. Pak jsme si trošku v šatně řekli, že jestli chceme vyhrát, tak to musíme změnit. A trošku jsme byli víc důraznější a šance jsme si vytvořili, ale když tolika šancí dáme jenom 5 gólů, tak prostě nemáme ani šanci vyhrát. Jo. Takže soupeř navíc hrál trpělivě a nekompromisně nás trestal a dá se říct, že zaslouženě vyhrál s tímhle přístupem. Tak já si myslím, že pro nás bylo důležité, že jsme dokázali navázat na výhru v minulém kole. Tím jsme doufám potvrdili, že nebyla náhodná. Samozřejmě tím, že nám přišel Lukáš Hruby, tak nám přibyla zkušenost do obrany a tím máme dvě teďka vyrovnané obrany a dokážeme s ní rozehrát kvalitní míče, kvalitní rozehrávku a pak ten přechod máme takový, že si z toho vytváříme šance, což předtím jsme ve své podstatě měli jenom jednou lineou. No a pro nás je to důležité vítězství, protože na váš nebo na tým Ústí se nám nehraje dobře, vzhledem tomu, že to je spíš takový silový tým a to nám v poslední době nesedělo, ale teď jsme dokázali právě porazit Jaglípu a Ústí, oba dva týmy, které na to mají založenou hru, takže doufám, že se nám to zlepší a že to nějak zúročíme v druhé polovině sezóny.